Tak se tedy podíváme na pánské stylové tenisky od značky Puma z nové kolekce Ferrari. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak jak tedy můžeme vidět, tak výrobce zde zvolil tento stylový design v provedení bílo-černé barvy. Boty jsou vyrobeny z materiálu polyesterů a syntetiky, připomínající tedy kůži. Opět je to materiál skvěle udržovatelný, skvěle se čistí. Doplňky, pojďme se podívat na doplňky. Tak zde v tomto místě i hned vidíme toto stylové logo Ferrari. Zde na vrchní části jazyka si můžeme všimnout tohoto stylového loga Pumy v bílé barvě a doprovodu tedy na zadní části doprovodu s tímto stylovým logem. Jinak boty jsou to opravdu lehonké a nebudeme tedy video dále zdržovat a pojďme si tyto boty více prohlédnout.